Tak, už po 32. Je to tak. Po 32. se, přátelé, vidíme. A já vás vítám na dýchancích, tentokrát na předposledních dýchancích. Říkal jsem, že budou special. It's gonna be something special. Budou prostě jiné, odlišné, vzhledem k tomu, jaké máme od vás vlastně reakce. Tak se jimi řídíme a nějakým způsobem, ať to rezonuje, tak vysíláme tu energii zpátky. Takže já vás všechny zdravím. Dneska na téma stabilita začíná hluboko uvnitř. Budeme se bavit na téma stability. Budeme se bavit opravdu v kontextu toho, jak to chápeme ve smyslu spokojenosti v životě, v pěti pilířích zdraví, v projektu a holistickém přístupu k sobě, jehož jsem zakladatelem. A samozřejmě bude tady, tak jak jsem říkal, jedno obrovské překvapení, které vlastně tímto dnešním dnem tak nějako, nebo dýchánkem se dostane do toho veřejného prostoru více do povědomí. Bude tady jedno takové dárkové překvapení pro vás. Myslím si, že je velmi příjemné. Vzhledem k tomu, o jakou hodnotu se jedná, tak věřím, že hodně příjemné. Bude tady taky dechová technika, dechovou techniku v praxi, kterou si tady vlastně spolu uděláme a která vlastně vede k stabilizaci tlaku, k vlastně snížení toho vnitřního pnutí, které člověk má vlastně v těle. A já vás tady teda ještě jednou vítám. Jmenuji se Rostislav Václavek. Jsem, jak už jsem řekl, zakladatelem holistického přístupu k sobě, pěti pilířů zdraví skrze zdravé a funkční dýchání, otužování, mentální pohodu, fyzické zdraví, systém fasciální či, který dneska bude i jedním z nosných témat té stabilizace těla. A samozřejmě příjmu, tedy pátý a poslední pilíř ve smyslu půstování. Jelikož jsme teďka vlastně skončili v pondělí program, jehož se účastnilo 350 lidí, program Půsty v souvislosti za 21 dní, kde prostě energie byla neuvěřitelná, prostě neuvěřitelná, unbelievable, a výsledky prostě úplně šílené. Určitě je někdy v budoucnu prostě jako nějakým způsobem zveřejníme, až na to bude prostor a čas, protože lidi, co sdíleli vlastně svoje vlastní energie v programu a to, co to s nima provedlo, je prostě úžasné. Díky ním samotným hlavně. Jsem master instruktor systému Oxygen Advantage, systému pro sportovce, pro lidi aktivní a systému Buteyko pro astmatiky, alergiky a lidi dušné. Takže jsou to vlastně systémy dechových škol, které mě provázejí, tak nějakým způsobem mi dávají smysl v té biochemii a biomechanice dechu. A samozřejmě v tom kontextu vlastně toho, co děláme v pěti pilířích zdraví, to tak jako se pěkně prolíná. A dneska tedy na téma stabilita začíná hluboko uvnitř. Všechny vás vítám. Bylo by fajn, kdybyste napsali prostě, odkud vy sledujete. Ať prostě, protože víte, odkud já vysílám, že jo, ale odkud vy sledujete, je taky fajn vědět. Takže zdravím z Ústí, pozdrav z Ostravy, paráda, takže díváme se tady někdo zpoza Buku, upršaný pozdrav z Nitry a další, Kroměříž a x dalších. Takže moc krát děkuju a moc vás zdravím. A začneme z Ostra, protože dneska i včera jsem byl na ponoru, včera vlastně byl v Malenovicích, krásný ponor jsme si udělali prostě soukromý. Dneska vlastně to bylo s lidma na Čeladence a bylo to taky prostě krásné, úžasné, takže je toho i v té přírodě prostě spousta, spousta věcí se už nezveřejňuje, protože je to lepší, když tam tolik lidí nechodí. Takže prostě nějaké to soukromí je taky dobré. A proto i v rámci té homeostáze, té stability a toho, aby ten prostor vlastně nebyl přesycen ani těma informacema, tak i my budeme vlastně dávat vám možnost toho letního aktivního přístupu k sobě. A to tím, že vlastně tento týden vysíláme dýchánky předposlední, poslední budou příští týden.
a další navážeme až v září. A to z důvodu toho, že prostě v létě se nemá sedět před obrazovkama, ale má se právě aplikovat, má se nějakým způsobem krásným kultivovat tělo, mysl i dech v principu vlastně přírody, takže tak, aby vlastně ta energie plynula a aby i vy jste mohli mít prostor i čas si ty techniky, které vlastně i teďka na spoustě z těch dýchánků provozujeme, tak abyste je mohli aplikovat, abyste mohli prostě přinášet svým tělům, svým dechům, svým myslím, prostě jednoduše svým stavům, pokud možno, co nejlepší prospěch. Taky o tom bude vlastně dnešní dýchánek a bude taky s možností se účastnit určité vlastně věci, která je právě ve smyslu stability neuvěřitelně komplexní a o které jste si spoustu lidí z vás řeklo, akorát, že prostě jako v nějaké dostupnosti to pro vás bylo horší, tak to vymyslíme prostě jinak, uděláme to tak, jak to děláme prostě všude jinak a ty věci prostě jako neskrýváme, nekouzlíme nějak prostě jako s nějakými úmysly, ale říkáme to prostě jako tak, jak to je a proto to dneska tak nějak rozestřem krásně, v pohodě a v klidu a pokud možno stabilně. Takže, jelikož jste se už nazbírali, je vás tady nějakých 450, tak můžeme začít. První věc, kterou vlastně bych rád začal, je, že všichni si vlastně uvědomují, jak je důležitá stabilita ekonomická, jo, buďme ekonomicky stabilní, jak je důležitá stabilita vztahová, jo, takže jsou vlastně jako vztahy stabilní, to je všechno v pořádku. A všechno vlastně to je tak nějak bráno z toho vnějšku, pořád vlastně jako, jo, buďme stabilní jako ve smyslu jako toho, co se děje kolem. Akorát, že problém je, že ta stabilita, aby vlastně jako fungovala a byla jako nějakým způsobem řešitelná dlouhodoběji, tak by neměla vyplývat z toho, co se děje vně, ale měla by vyplývat z toho, co se děje uvnitř. No a tak, aby to bylo jasné, tak ta hluboká stabilizace, ta stabilita vlastně, kterou vlastně my si můžeme začít řešit sami v sobě a pomáhat si, je, že jde prostě o propojení ve třech oblastech. První oblast je propojení práce s tělem, to znamená na úrovni takzvaného core, tedy jádrové oblasti těla, hlubokého stabilizačního systému a fasciálního či, které vlastně jako budou tady zaznívat jako informace nejenom v teorii, ale samozřejmě v praxi. Za druhé, jde o stabilizaci mysli a myšlenkových pochodů, tak, aby byl člověk ukotven ve svém středu. Ne nadarmo se prostě říká, že jsem ve svém středu. Jo, prostě jednoduše být ve středu, i středa, že je uprostřed týdne, jo, všechno prostě to hraje. A samozřejmě střed těla, to core, to jádro, tak je jako celkem fajn, když samozřejmě funguje, když to tělo má krásné držení. To znamená ty problémy, že jo, které lidi mají, špatné držení těla, svalové disbalance, já nevím, statika páteře prostě narušená, bolesti beder, stuhlost, jednoduše se necítím dobře prostě ve svém těle, není mi tam prostě OK, nic se mi nechce, energie je prostě na prd. Jsou to takové ty jako jednoduchosti, které se kterými se každý jako sem tam prostě potýká a neuvědomí si, že věnuje obrovské množství energie vlastně pořád něčemu ven, utilitám, aplikacím, potravinám, tady tomu, prostě množství věcí, množství informací. A nerozumí tomu, že samozřejmě to, že mě něco bolí, to, že mi něco nějakým způsobem nehraje energeticky, to, že mi něco úplně jako dobře nefunguje, většinou nemá souvislost s ničím zvenku, ale má to úzkou souvislost vlastně s tím, jak se sebou zacházím zevnitř. A to, jestli prostě to tělo funguje stabilně, a to jenom ne v té jako stabilitě prostě fyzického těla, ale energeticky. Jestliže prostě je energeticky stabilní a já se prostě o něj dobře starám v principu vlastně těla, mysli a dechu, tak samozřejmě můžu z toho neskutečným způsobem čerpat. Můžu z toho neskutečným způsobem profitovat. To, že já to tu jenom překliknu, pip. Tak, nejde jenom o práci s tělem na úrovni tedy té
centrální oblasti, tedy jádrové oblasti těla, ale že jde i o stabilizaci mysli. O stabilizaci mysli a myšlenkových pochodů jsme si tady jako v některých z dýchánek něco řekli. A bylo by fajn vlastně si uvědomovat, že mentální trénink je jedním z nejpodceňovanějších vlastně postupů. A všichni tam zase zatím vidí jenom nějaké vizualizace a prostě nějaké takové jako strašně trendy věci. A přitom vlastně ta základní jako hodnota uniká, a to je soustředění vlastně energie na jeden bod, prostě koncentrace na jednu jedinou záležitost, tu jednoduchost vlastně si najít v té ose toho zájmu, kde ta energie prostě jako ta lupa, která prostě soustředí z těch 70 tisíc paprsků prostě na ten jeden, když přes tu lupu to prostě jako pustím, těch 70 tisíc a ten paprsek prostě přes tu lupu projde na ten papír ve smyslu jednoho bodu, tak ten papír prostě zažehne. Když tam prostě dáte ten 70 tisíc paprsků jako volně, tak prostě se nestane nic. To znamená, soustředění energie je velmi důležitá záležitost ve smyslu stabilizace toho vnitřního těla a nastavení do takzvané homeostáze, do rovnováhy. Rovnováha je něco, co všichni chtějí docílit, ale v podstatě neexistuje. Takže neexistuje dokonalost. Je dobré vlastně si uvědomit, že jako je fajn oscilovat jemně kolem té rovnováhy a dávat si možnost vlastně té jemné cesty nahoru, jemné cesty dolů, nikoli obrovské manie nahoru a obrovské deprese dolů. Proto ta stabilizace mysli a myšlenkových pochodů je velmi důležitá, aby právě psychosomaticky bylo možné pracovat na tom těle. Jestliže mysl bude mít pořád tendenci říkat, že to stojí za hovno, že to je prostě úplně zbytečné, že vlastně jako pro mě to není, že vlastně jako mě se to netýká a já to mám jinak a všichni ostatní jsou zdraví, ale jsem nemocný a proto prostě to dělat nemůžu. Já jsem prostě na tom blbě a teďka se mi nechce. Já prostě potřebuju si něco zařídit, mám hodně práce, mám děcka, prostě mám tady to a prostě jedno, že mi to nejde, tak ať to dělá někdo jiný, jo, prostě já to udělám zítra. Prostě výmluv je neurekom. Je to prostě jako věc, kdy ta mysl si vymyslí všechno. Všechno na světě. Vzpomeňte si ve škole, když jste prostě byli tak a potřebovali jste se učit na nějakou zkoušku, tak to ta mysl vymyslela 20 tisíc úkonů pro to tělo jiných, jenom abych nemusel prostě jako se učit. Já jsem to dělal taky. Jo, prostě když jsem se měl učit na zkoušku na výšce, tak prostě najednou jsem jako potřeboval mít nádobí, vysávat, tam prostě jako ty okna jako umít, tam je potřeba ještě to. Jo, prostě vymyslel jsem všechno. Všechno možné. Takže manipulační schopnost naší mysli je neuvěřitelná a trénink a k tomu, abych se stabilizoval uvnitř i ve smyslu mysli, je velmi důležitý. No a třetí osa zájmu v principu toho, jak se o sebe starat, je samozřejmě stabilizace dechu. Stabilizace dechu, aby byl jak v klidu, tak v pohybu funkční a umožňoval distribuci kyslíku. Spousta lidí prostě furt říká, furt prostě jako mele na úrovni té mysli, no ale kde mám začít? Ty máš 32 dýchánků, a prostě jako já vůbec nevím, jako kde mám začít, jako to je prostě jako, to je strašné, to jako já nemám tolik času, abych se na to díval. To je pecička, ne? A ta bomba je, že to je úplně jedno, kde máš začít. Prostě začni. Ten fór je v tom, že ta věc se děje až v momentě, kdy začneš. Dokud nezačneš a budeš přemýšlet nad tím, jak začít a kdy a s čím, tak nezačneš s ničím. Protože ti bude mysl pořád říkat, že prostě začít nemáš, protože nevíš kde, protože vlastně jako jsi z toho zmatený, protože prostě si to nedokážeš poskládat. Jsou lidi, kteří prostě mají archy, obrovské prostě papíry, tady jenom, jak víte, mám otázky od vás připravené, co jste měli, jo? Tady dneska budeme probírat vaše otázky na problematiku vědomého pohybu, fasciálního či a všechno to, co s tou stabilitou souvisí. Takže toto všechno je velmi důležité si uvědomit, že já potřebuju stabilizovat přece tělo, potřebuju ho uchopit prostě tak, aby bylo pevné, aby bylo prostě krásné, aby prostě jako se neslo, aby prostě to byla radost. Potřebuju uchopit mysl, aby mi pořád jako nestříkala prostě jako nesmyslné prostě hodnocení do nástroje, kterým tělo prostě je a znemožňovala jeho rozvoj. A potřebuju dech, aby samozřejmě biochemicky díky reakcím, které způsobuje funkčnost v nehyperventilačním módu, to znamená, když budu dýchat jemně a začnu se učit dýchat jemně, i u pohybu, začnu propojovat dech s pohybem, třeba principu fasciálního či, a na úrovni těla to propojit s fasciemi, jediným to systémem, který propojuje kosti, orgány a svaly. Žádný jiný systém to neumí. Žádný jiný systém prostě jako takový není, jo? A teďka vlastně ty fascie se dají ovládat dechem. Ha! Zevnitř, pohybem, zevnitř, ty blaho, to je věc, blaho. Ne kinetický pohyb, že budu furt jak mačo prostě jako se hýbat, jak střelený prostě a urvu si tam svála, tam mě bolí to a to. Ale prostě začnu s tím pracovat v souvislostech, zevnitř.
tak, aby vlastně jako opravdu ty jednotlivé spoje se vlastně dokázaly nějakým způsobem uvolnit a dokázaly prostě povolit i ty bolestivosti. Krásným způsobem to dovolí člověku, který je nemocný, který má pomalou hybnost. A nebo na druhé straně sportovci, který prostě jako je ve vysokých tenzích, má obrovské množství trigger pointů, takzvaných vlastně spazmů a vlastně jako těch snopců, které jako mu nedovolují ten volný pohyb, tak ta vnitřní práce s dechem ve spolupráci s fascií a s tím hlubokým stabilizačním systémem dělá prostě neskutečné prostě věci. Neskutečné věci. A je důležité si to jenom umožnit. A jestli to prostě ta mysl znemožní, okamžitě řekne, ale to je blbost, prostě zase vykládá, zase objevil Ameriku, je hotové. Tak se samozřejmě nestane ani prd, jo? Protože mysl okamžitě udělá tak, čau, vole, jo? Stát tam dívat na 26 tisíc informací toho, co mi nabídnou prostě v nějakém inzerovaném příspěvku jako v reklamě, aby mi prostě pomohlo za nějaký produkt výborný a prostě na sebe se vyseru. Je nejdůležitější si uvědomit, že nejlepším produktem, říkám to xkrát a je to prostě svatá pravda, je třeba si to jenom v tom životě dovolit si to, že to tělo je nejlepší produkt světa. Je to nejlepší produkt světa. Vy jste tím nejlepším produktem světa a vy máte být v tom středobodu svého zájmu. Jestliže mám být ve svém středu, což je prostě jednoduše pík, to je ten vrchol té stability, té stabilizace vnitřní, tak přece se prostě o to mám snažit, abych v tom středu, teda v tom mém vlastním středu, jsem byl já. Já a tvořil jsem vlastně osu toho mého vlastního zájmu. Takže pojďme tedy na první informace a já za chvilku řeknu i co je to překvapení, jo, protože, nebo já to řeknu teďka. Ne, řeknu to až za chvilku. Jo, překvapení až Darek bude za chvilku a dechová technika bude na závěr, ať se prostě potom můžete sklidnit a můžete si s čistou hlavou prostě z toho vysílání poodejít. Jdeme tedy na informace. Vědomý pohyb. Měli jste spoustu dotazů vlastně o tom, co je to vědomý pohyb, jakým způsobem se stabilizovat, jak začít vlastně jako tu otázku vlastně toho, té práce se sebou ve smyslu toho těla. Tak jak si začít tedy pohybem prospívat a ne se ničit? Jak harmonizovat váhu a stabilizovat střed těla? Jak správně dýchat při aktivitě a co je to vědomý pohyb a vědomé dýchání? Ve zkratce je vlastně všechno je o tom začít si uvědomovat, že nejsem mysl nebo dech nebo tělo, ale že jsem vlastně všechno. Akorát, že vlastně já se stotožňuji třeba jenom s tou myslí, která mi dělá ještě pána, a navíc vlastně jako prostě díky tomu nevnímám vlastně to tělo ani dech a proto nejsem doma. To znamená takzvaně jako uvnitř. Jo? Když cvičím, když běžím, tak vlastně, nebo cokoliv vlastně vykonávám, jakoukoliv činnost, tak ve své podstatě jsou ty informace, které vlastně tomu tělu jdou, úplně mimo, protože jelikož nejsem doma, tak ten pohyb vykonávám nevědomně. Nevím o tom, protože se stotožňuji s těma myšlenkama kolem. Takže vědomý pohyb je ten, který prostě jako přivedu k sobě, kde vlastně jsem opravdu v tom středobodu toho zájmu, kde se vyskytuju prostě v tom těle a jakým způsobem vlastně se k tomu tělu chovat je v souvislostech toho, že já si musím uvědomit, že tělo má jenom určité možnosti, má určité limity a má určitá úskalí. A v momentě, kdy já pochopím, jaké limity a úskalí to jsou, tak pochopím taky, že pohyb, aby byl vědomý, tak by měl spolupracovat s dechem, protože dech jako jediný existuje v přítomnosti, kdežto myšlenky v přítomnosti neexistují. Ty existují jenom v minulosti a v budoucnosti, v prostoru, který se reálně nevyskytuje. Proto je velmi důležité si najít tu vlastní hodnotu toho prostoru. A je to jedno, jestli jdete na procházku, jestli jdete do obchodu, jestli prostě vycházíte na nějakou horu. Toto všechno může být vědomý pohyb. Jestli vaříte, jestli uklízíte, toto všechno může být vědomý pohyb. To je vlastně jako věc, že já jenom u těch činností prostě nejsem seru na to, protože mě zajímají ty myšlenky. A místo toho, abych jako využíval prostě jako funkčně ten pohyb k tomu, aby kooperoval s dechem, u toho, abych dýchal tak, že si zachovávám jemné dýchání, abych distribuoval kyslík, aby vlastně bylo možno vlastně ten pohyb využívat funkčně, aby prostě mi dodával prostě té energie, aby to tělo fičilo na tu vlastní energii, jak švýcarské hodinky, tak vlastně já se na to vykašlu, úplně to pošlu k šípku, jak tělo, tak dýchání a stotožňuji se jenom s těma myšlenkama. A furt jenom myslím, co ještě mám udělat, kam ještě mám zajít, co ještě prostě třeba zařídit, kde jsem ještě nebyl, místo toho, abych byl v tom, co právě dělám. A proto je tolika lidem prostě blbě. Protože samozřejmě prostě v momentě, kdy se stotožňuji s prostorem, který reálně neexistuje, tak mi dobře být prostě nemůže. A do té stability, do té prostě homeostáze se prostě jako dostat jako nemůžu. Je to jednoduchá věc.
Takže to, jak správně dýchat, jak vykonávat vědomý pohyb nebo vědomé dýchání, je prostě věc, kdy já se jenom jednoduše dostanu do toho středu toho svého zájmu, tak, aby bylo jasné, kdo je tam ten doma, aby jako si zaklepal a všimnul si, aha, ty bláha, já teďka něco dělám. Aha, a já v tom dělání můžu být. A aha, já si tím děláním můžu nějak jako prospívat. A aha, já u toho můžu nějak dýchat. A aha, já si můžu všimnout, že prostě dýchám tak, že jako se neslyším. A aha, když se neslyším, tak třeba přijdu na to, že díky tomu, že to dýchání neslyším, tak jsem zfunkčnil právě svůj proces, své práce se svým vlastním tělem. Protože v momentě, kdy nehyperventiluji ústy nebo nosem, tak distribuji kyslík. Jestliže distribuji kyslík, zajišťuji základní funkčnost orgánu a svalu. Jestliže toto dělám, vědomně měním dysfunkci organismu na funkčnost, automaticky z toho energeticky čerpám a nespouštím reakci kyseliny mléčné, která se spouští jenom tehdy, pokud je tělo vystaveno nedistribuci kyslíku, zastavení distribuce kyslíku a prostě hrozí přerušení nebo přervání prostě těch svalů a proto to potom nefunguje dobře. Proto si člověk může tím cvičením i ublížit velmi, pokud neví, jakým způsobem to propojovat. Druhá oblast byla zpevnění a stabilizace vnitřního stabilizačního systému jako základ zbavení se bolesti. To znamená, důležité je, že je nutné, nevyhnutelně nutné, aby prostě se něco v té jádrové části těla, v tom core, v tom hlubokém stabilizačním systému, něco pohlo ku prospěchu a začalo se dít něco, co vám bude to tělo stabilizovat na dlouhou dobu. Tak je důležité pokračovat step by step. To znamená krok za krůčkem. Nikoli prostě zase objem a výkon, ale jít krok za krokem k megaskokům. To znamená, to je ten systém Kaizen, kdy si vlastně jako jednotlivými maličkými krůčky pokročím vlastně k tomu obrovskému megaskoku v kvalitě života. A tím se samozřejmě postupně dostaneme i proč naše programy jsou na 21 dní. Protože za 21 dní prostě jednoduše vzniká návyk. A proč prostě jednoduše fungují takto? Protože tam máte prostě jednoduše za sebou tréninky v návaznostech tak a služby vlastně a v souvislosti dechu, práce s myslí a práce s tělem tak, aby vlastně si to tělo to stihlo uchopit, zapamatovalo si to, naložilo s tím díky chemoreceptorům mozku do té paměťové stopy a díky baroreceptorům vlastně v aortě a v karotidových tepnách pracovalo s tlakem kyslíku tak, aby dorovnávalo ten stabilní vlastně nový stav toho tlaku. Proto dneska budeme mít i dechovou techniku, vlastně, která harmonizuje tlak. A samozřejmě pracovalo s tím v souvislostech a zvykalo si na to, že toto je norma. Že toto je normální, že ta funkčnost je normální, že není normální dysfunkce, ale že normální je funkčnost, která prostě na kterou se to tělo adaptuje krok za krokem. Proto, jak už jsem zmiňoval, je důležité jí sdělit, co je to fascie a jak funguje systém fasciální či. Fasciální či je vlastně systém, který tvoří osu čtvrtého pilíře, pěti pilířů zdraví a to je vlastně fyzické zdraví, ten čtvrtý pilíř. Fasciální či je složenina něčeho, co vlastně mě změnilo náhled na kvalitu pohybu a dechu v souvislostech, kdy jsem měl možnost dva roky vlastně docházet, nebo 2,5 roku do čikungu, proto je tam to či, kdy jsem měl možnost díky seznámení s neskutečnou osobou, která vlastně pracuje s fasciemi, se podívat na tento systém prostě úplně jinak, proto se to jmenuje fasciální či. A díky tomu, že vlastně pracuju s dechem a vložil jsem vlastně segment pohybu dechového vnitřního do toho, aby kooperoval ten dech s fasciemi. A v současném vlastně době, třeba teďka vlastně o víkendu v sobotu, jsem byl na sympoziu Dornovy metody, kde jsem tam vlastně přednášel pro asi 80 instruktorů Dornovy metody z celé České republiky právě na téma propojení dechu, mysli a těla v principu fasciálního či. A domluvili jsme se prostě na nějaké budoucí spolupráci v budoucím roce, protože je to opravdu věc, která je vysoce funkční. A samozřejmě v tom, jak funguje s tím pohybem zevnitř, nikoli zvnějšku, tak dělá i orgánově prostě jako záležitosti, které jako samozřejmě fyzickým a kinetickým pohybem udělat nelze. Fascie jsou totiž ještě jednou, je to síť. Je to vlastně taková, jak kdybyste prostě byli jako jak loutka, a kdybyste je neměli, tak se ta loutka složí prostě jak domeček z karet. Fascie propojují veškeré svaly, orgány a kosti. A je to, jak když vlastně pomeranč rozkrojíte na půl, tak ty trojuhelníčky, které v něm jsou vlastně fasciální blány. Když sval rozkrojíte,
tak vlastně vidíte tam ty blanky taky vlastně, v kterých jsou ty svaly uloženy. Každý ten svalek, ten snopek je uložen prostě v nějaké fascii. Fascie je upnutá vazina kosti. Spolu s kostmi jsou spojeny vlastně orgány, aby se o sebe prostě jako nebouchaly, aby se neprořízly, aby prostě se ten člověk nezhroutil. Tak proto vlastně ty fascie jsou nejdůležitější vlastně jako součástí, přestože je jim věnováno nejmenší pozornost. Práci, když začnete s fasciemi, tak můžete odstranit 99% bolestivosti vlastně v organismu, protože pracujete v souvislostech a odstraňujete vlastně tu příčinu. Zase, tak jako u dechu. Je to vlastně věc, kdy se na to tělo jenom podíváte jinak. Místo toho, abyste řešili vlastně jako dopad fyzický, tedy důsledkový stav těla, řešíte ten příčinný. A to je vlastně ten veliký rozdíl v té práci se sebou, když začnete třeba v principu toho fasciálního či pracovat. Já o něm za chvíli řeknu i více. Spoustu z vás ho provozuje, máme celkový trénink i na YouTube kanále a dneska se dozvíte prostě o dalších možnostech, jakým způsobem je možno systém fasciální či využít. Jak to souvisí s vnitřním stabilizačním systémem a co jej tvoří? To znamená samozřejmě, my se tady můžeme bavit sáhodlouze o dalších informacích, ale jde o tu praxi, jde o tu aplikaci a k ní se prostě dneska budeme samozřejmě blížit mílovými kroky už za chvíli. A já teďka využiju jenom tu chvilku vaší pozornosti, kdy můžete mi napsat třeba i teď, kdo z vás, když vemu, že já jsem tam dával do skupiny takový jako zajímavý příspěvek, v rámci stability, kdo se cítí, kdybyste měli dát od jedničky do desítky, jo? A jednička by byla, že jste jak na houpačce v životě, energeticky, emočně, fyzicky, zdravotně, mentálně, duševně. Jednička je prostě jak na houpačce, desítka je prostě sem ve svém středu. Co za číslo by vás vystihovalo? Jo? Jenom tak ze strany. A já v ten moment, když to budete prostě psát, tak vám teďka řeknu to první překvapko. První překvapko je opravdu velké překvapko. Je to věc, na kterou se nás spoustu lidí ptalo, spoustu lidí to zajímalo, spoustu lidí to chtělo a spoustu lidí vlastně nám říkalo, abychom jako už pokud možno nějak na tom jako pracovali. Ale já jsem nevěděl, jak to mám uchopit a tak jsem to prostě jednoduše, tak jako všechno, jenom vyslal a nechal jsem to koňovi. Takzvaně prostě jednoduše nesnažil jsem se. A v momentě, kdy jsem se o toto přestal snažit, nebo nějakým způsobem jsem tomu nevěnoval a potom už tu snaživou pozornost, ale nechal jsem to tam prostě, ať to tam zahraje svůj game, tak se stalo prostě samo a to překvapení je. Oslovilo nás největší nakladatelství v České republice, nakladatelství Albatros. A sdělilo nám, že paní šéfredaktorka nám sdělila, že spoustě lidem i od nich, že nás už sledovali nějakou dobu a že jim to mění taky kvalitu života a že je to zajímá a že by bylo prostě jako fajn, kdybychom napsali knihu. Takže překvapení je, že jsme opravdu reálně tedy se domluvili. Dostali jsme i příležitost vlastně spolupracovat s nádhernou osobou, která vlastně pracuje na úžasných knihách, pracovala na úžasných knihách jiných dalších v rámci seberozvoje a bude vlastně pod Albatrosem, vydavatelstvím Albatros, nakladatelstvím Albatros vydaná vlastně kniha, na které se teďka bude pracovat. Takže i to je jeden z důvodů, proč necháme prostě trošku toho volného prostoru v tom otevřeném prostoru vaší aplikaci, tak abyste si mohli prostě udělat čas na sebe, abyste prostě mohli opravdu jako věnovat se v tom prostoru svého těla, dechu i mysli. V dýchancích je toho spousta. Dneska dostanete možnost ještě navíc za speciálních podmínek, tak jak jsem to zmínil na začátku, i účastnit programu Stabilizuj se za 21 dní. V případě, že prostě jako s váma zarezonuje, bude k dispozici za těch podmínek do neděle, takže já vám za chvíli o něm něco řeknu. Ale jsou to jenom věci, které můžete, nikdo nemusí a prostě není to žádná podmínka. Je to vlastně to vysílání, je jenom možností toho, že spoustu lidí nás o to žádalo, akorát, že říkalo, že prostě je to v principu jako toho, v jakých jsou cenových relacích vlastně některé ty programy, takže je to moc vysoko, takže jsme uchopili tu informaci s Peťkou, tak jak posloucháme, vnímáme, snažíme se prostě vycházet vstříc všemi možnými způsoby, tak jak to lze.
tak si myslím, že to, co dneska zazní, tak bude pro spoustu lidí zajímavé. A jedna z informací a právě ta první a překvapení prostě do toho prostoru je, je to pro nás prostě velké štěstí. A já i zítra do facebookových skupin vlastně napíšu takovou informaci, byl bych rád, kdybych ta kniha nebyla teoretická, bude prostě praktická, bude v aplikaci a byl bych rád, aby byla pro lidi tvořena lidmi. Takže já bych zítra vás tam poprosil o součinnost, napíšu tam prostě nějaké věci a byl bych rád, kdybychom prostě mohli fakt kooperovat a tak jak vás pořád vyzývám k té aplikaci, tak i na tady těch věcech prostě jako když se jako lidi jako fakt příběhy některých lidí prostě objeví jako možnost inspirace pro další lidi, tak to může udělat prostě jako krásnou energii. Takže to jsou věci, které prostě vznikají, které nějakým způsobem prostě jako mi dělají radost, třepe se mi hlas, když to říkám, protože jsou to opravdu prostě jako radosti, které vznikají sami. A to je vlastně věc, kdy netlačit vlastně na sebe, nechtít prostě za každou cenu, jenom protože to ego to prostě jako vyžaduje, je prostě cesta, která je velmi důležitá a která prostě jako tomu člověku jako dotuje neuvěřitelně, když prostě na sebe prostě přestane mít ty obrovské nároky a začne prostě se sebou pracovat jemně, ale funkčně, tak jak už jsme si to řekli. Takže to je práce s tělem a s funkčním dýcháním a samozřejmě to, jakým způsobem to potom u člověka pomáhá ve smyslu ukotvení v tom středu toho svého těla, bude jednou z nosných samozřejmě kapitol i v té chystané knize, kde se samozřejmě budeme soustředit na to, aby vlastně pomáhala lidem díky ním samotným. Jo, takový to bude prostě jako foreček, jak to vlastně je možné uchopit. Takže jdeme na tu další část. Ukotvení, tedy té stabilizace, dechu, mysli i těla, je prostě a jednoduše důležité v souvislostech, v propojení. Jak propojit tedy vědomý stav, pohyb a dech? Jak nalézt stabilitu ve vlastních myšlenkách? Proč je to pro člověka jako celek velmi důležité a co mi samozřejmě ta stabilizace sebe sama a ta vnitřní stabilita přinese? Je to vlastně o tom, co chcou lidi. Lidi chtějí prostě, aby prostě jim bylo dobře, aby byli vnitřně klidní, aby dobře spali, aby se jim prostě vstávalo s dobrou náladou, aby energeticky prostě prospívali, aby vycházeli se svými blízkými, aby prostě nějakým způsobem ekonomicky nestrádali, aby se chovali prostě fajn k sobě i k druhým, aby se druzí chovali k ním prostě fajně. A tady ty věci vlastně považují za něco, co je... Tady je dobrá otázka, modrý drak, co piješ, Rostí? já piju vodu a teďka tady piju čajík. Jo? To je jako matový čajík. Takže ten piju. Jo? Ale jinak nepiju nic. Kromě vody a bylinkových čajů nepiju nic. Jo? Takže to je taková jako moje jako hra třeba z nápojí. Jo? Že jsem se přestal zajímat prostě o zbytek jako nápojů světa, protože prostě jako mi nic nepřinášeli, zjistil jsem to prostě a tak jsem se jako prostě od toho oprostil. Takže to je jenom odpověď na tu otázku, co piju. Takže toto. Všichni vlastně řeší, že není možné ty věci prostě obsáhnout, není možné je zvládnout. Jo? Představte si, že by třeba Van Gogh měl prostě uvažovat tak, no tak 1000 obrazů mám vlastně jako namalovat, být prostě ve 150 galeriích, být jedním z nejúspěšnějších malířů světa, prodávat díla prostě za stovky milionů, ty vole, no jak to mám udělat, do prdele, jako to je bez šance, jako kdy to prostě jako namaluju, jako 1000 obrazů, jako jak mám, jak to mám vydělat takové peníze. Kdyby na tomu uvažoval člověk takhle a chtěl by po sobě prostě ty obrovské objemy, tak samozřejmě neudělá nic, protože tam má prostě toho obrovského strašáka, ten obrovský neřešitelný problém a samozřejmě díky tomu, že on je moc velký, je neřešitelný, tak ten člověk se na to vysere a prostě neudělá nic a zůstane stát na tom místě, protože ta mysl ho zase zastaví a řekne, hele, na to nemáš, vole, to není prostě pro tebe, tam tím se ani nezabývej. Jo. Místo toho, aby ho napadlo, že si to může rozkouskovat, prostě rozdělit si to, rozsegmentovat na ty malé trpaslíky, každý den prostě něco malého a ty maličké krůčky potom prostě vedou k tomu, že se prostě změní
ten život jako takový. Představte si, dám příklad prostě třeba sebe. Kdybych já prostě jako řešil v momentě, kdy prostě ta hypokalemie prostě jako mě ovládala, byl jsem přes 100 kilový, prostě měl jsem obrovské množství zánětu, vztahy byly v rozpadu, všechno to bylo na hovno, když to zjednoduším, a měl bych říct tak. Takže teďka prostě jako musím založit jako nějaký projekt, který prostě jako bude mít, protože v současné době máme nějaký 20 tisíc lidí jako, nebo 30 prostě jako dohromady. Teďka jako by bylo dobré jako prostě 30 kilo jako dát dolů, prostě dát se v pohodě nový vztah prostě jako hnedka založit jako. A teď tady ty věci prostě, kdybych si řekl, no tak jak jako kde? Nic by nevzniklo, nic by se nestalo, k ničemu by nedošlo. Jenom proto, že prostě jako fakt ten člověk prostě přestal mít tu potřebu to hodnotit tou myslí a furt si stanovovat prostě nějaké jako šílené, prostě jako obrovské mety a začal se prostě jako opravdu posouvat tím step by step systémem v jemnosti vlastně k sobě a k úctě a v respektu k sobě, tak se mohlo začít dít. To tělo se začalo chovat homeostaticky, to znamená začalo se stabilizovat uvnitř. A ta stabilita vlastně začala přinášet prostě jako tu funkčnost do toho organismu, protože prostě tam nastalo nechtění. Nastalo tam něco, co prostě jako dalo možnost tomu tělu se uvolnit, rozvolnit se. Jo, teďka prostě jako příklad třeba i v MMA, jo, prostě Jirka Procházka, teďka prostě nádherná jako možnost sledovat, jak to prostě u člověka, napsal mi tam dneska, nebo včera vlastně, jeden z trenérů MMA, který byl součástí našeho programu Pusty v souvislostech, jestli by nebylo fajn prostě se nějakým způsobem jako spojit a obsáhnout prostě tu práci toho dechu ve smyslu prostě i těch bojových umění a dát tu funkčnost prostě do toho, tak jsem říkal, jako děje se mi to, jako jsou to věci otevřené a možnosti prostě jako, které jsou nesčetné, neuvěřitelné, jako zatím jako pro tu mysl úplně jako mimo, jo, jenom protože to člověk se neumožní. A to jsou záležitosti, které je důležité vlastně jako chápat, že je vždycky důležité začít. Začít. Jestli prostě člověk nezačne cokoliv, z jakékoliv stránky, od jakékoliv prostě jako stopy, začít. I se spoustou chyb, jo, ty chyby jsou prostě součástí toho procesu, ale v momentě, kdy prostě začnu, tak už začnu utvářet novou realitu. Už začnu utvářet nové situace. Ty nové situace mě vedou k dalším situacím, ale pokud nezačnu a budu furt jako řešit, ale kde mám do prdele začít? Co mám udělat jako první? Tak se samozřejmě nestane nic. Co se týče té stability, tak já jsem vám říkal a reaguju vlastně na to, co jste řešili vy, a to je program vlastně cesty od mentální stability k fyzické, tedy propojování příčiny a důsledku. Je to vlastně věc, kterou jsme připravili s Peťkou, kde vlastně na rozdíl od všech ostatních vlastně programů, které jsme připravili, taky Peťka cvičí, má tam vlastně věci pro ženy, o kterých vlastně teďka za chvíli jí řeknu, já tam mám prostě věci pro muže, je to vlastně stabilizace toho systému kompletně celého těla v souvislostech tak, aby vlastně ta cesta byla odsud, tedy rozdíl v tom nevědomém, tak už to znáte, tu prostě krásnou moji fotku a je nutností prostě, proto jsem ji třeba i v pustech v souvislostech vždycky říkal, nafoťte si to, zvědomte si před a po, aby prostě si to ten člověk uvědomil, že prostě jako něco se dá s tím tělem dělat. Proto v rámci tohoto programu, který vlastně teďka do neděle bude pro vás v něčem, v nabídce ve smyslu toho, že jsme chtěli prostě vyjít vstříc vašim požadavkům, takže koho to zajímá, tak samozřejmě program bude neuvěřitelně prospěšný ve všech těch ohledech, o kterých jsme se tady bavili. A samozřejmě jednoduchý v tom, že se nebude týkat žádné facebookové skupiny, ale bude to prostě jednoduše na webu. Budete to mít na furt, navždycky. Bude to prostě jednoduše formou těch jednotlivých step by step kručků, ten systém Kaizen, prostě jako těch maličkých kručků, které potom vedou k tomu celkovému efektu. Program je tedy ryze praktický, je zaměřen na uchopení souvislosti práce s vaším tělem a jeho hlubokým stabilizačním systémem, funkčním dýcháním a stabilizováním mysli. Je to naprostý základ, se kterým už 2,5 roku sebe pracujeme a na základě čehož vznikl i v souvislosti s ostatními celkový energetický a pohybový systém fasciální či, který je nedílnou součástí programu a který za chvíli vlastně sdělím, v jakých vlastně oblastech se tam vyskytuje. Cvičení stabilizace a balančních cviků na míči, kdy gymnastický míč bude jedinou, ale není podmínkou, protože ty cvičení, jenom ať tam uchopíte, je tam celkově vlastně 14 tréninků,
14 tréninků vlastně plus další prostě bonusové věci, práce s dechem v anaerobní zóně, v aerobní zóně, práce s myslí, workshopy, všechno to řeknu, takže nemusíte se ptát, v klidu, ke všemu se prostě dostanu. A ten gymnastický míč je jenom proto, že HSS, hluboký stabilizační systém, se v určitém ohledu určitých lidí, v určitých stavech a dysfunkcí těla dá dělat jenom v principu takových jemných cviků, jo? Takže proto ten gymnastický míč vlastně dovoluje potom práci vlastně takovou, která za normálních okolností není možná. My tam máme varianty, že je vlastně vždycky cvičení s ním i bez něho. Takže není nutné si ho kupovat, ale doporučuju prostě jako případ, že se rozhodnete, tak je potom super právě pro lidi, kteří mají nějaké bolestivosti, problémy a tady toto vlastně řeší jednotlivé věci, které vlastně se tam objevují. Ostatní tréninky jako dechové tréninky systému Oxygen Advantage, takže jsou tam dechové tréninky i pro sportovce v anaerobní a aerobní zóně a fasciální či zůstávají natrvalo. 14 tréninků v souvislostech tedy od A do Z ve smysluplných návaznostech za sebou, ať má tělo prostor k adaptaci a 4 obrovské workshopy, které uvedou vše potřebné do souvislosti i v práci na stabilizaci mysli a samozřejmě dechu. Jak už jsem říkal, některá cvičení vede i Peťka, což je prostě obrovská novinka oproti všemu, co bylo v předchozích. Veškeré tréninky, které vlastně jsou obsažené teďka v krátkosti, jenom abyste věděli, o co jde, předvedu a nějakým způsobem představím. Balanční a stabilizační techniky v leže, v kleče a v sedě. Verze s míčem i bez, takže HSS neboli hluboký stabilizační systém na stabilizaci centrální části těla, jak pro člověka nemocného, tak pro člověka, prostě, který má stuhlost té centrální části, nedýchá správně, tak je důležité, aby vlastně začal cvičit tu centrální část souvislosti dechu, fascí a core, tedy jádra toho těla. Dvakrát trénink v leže, jemné cvičení, které odlehčí zádum bez boje s gravitací, narovná páteř, upevní 3 stabilizační body, hlavu, lopatky a bedra. Dvakrát trénink v kleče, balanční cvičení na míči v kleče, uvolňování páteře, spolurozpohybování vrstev zárové fascie, aktivuje svalstvo hlubokého stabilizačního systému, mezilopatkového prostoru a svalu trupu a vrchního svalstva. A dvakrát trénink v sedě, kdy se jedná o balanční cvičení na míči při zpřímené poloze zad, vede k uvolňování zad, aktivaci svalu, hlubokého stabilizačního systému, zpřímené páteře, eliminuje prohýbání v bedrech a zpevňuje bříško. To je 6 tréninků. Další 3 tréninky jsou součástí právě toho systému fasciální či. Jinak ohledně té techniky za chvíli provedeme, bo se tady někdo ptá, takže nebojte, ta technika bude hnedka po tom předvedení vlastně toho, co obsahuje ten program, o který jste si žádali. A koho ten fasciální či zajímá, tak v této oblasti je opravdu v souvislostech v systému sestavy pro mezilopatkovou oblast, tedy systém práce s dechem, fasciami a energií, dále v systému sestavy pro bedra, sestavy pro pánev a kyčle, tedy pokud se naučíte správně pracovat fasciemi, přestanete neuměrně zatěžovat svaly, nebudou pak přetěžovat vazy a klouby a bolesti pominou. Začnete se samozřejmě v energii uvolňovat účinně a aktivně skrze pomalý plynulý tah, nikoli švih či tlak, což je velmi důležitá vlastně změna v principu fasciálního či nového systému, který prostě projevuje zájem opravdu velké množství lidí, velké množství organizací, velké množství i zařízení lázeňského typu. Měli jsme teďka jednání se zajímavými lidmi. Teďka vlastně jednáme s firmou, která chce využívat vlastně našich technik do škol, do školek, základních škol a vlastně pokud se to dostane prostě do toho veřejného prostoru, tak to bude prostě pecka naprostá. Pokud se to dostane formou té knihy zase k dalším lidem, tak jsou to věci, které prostě jako jenom k dobru prostě, že se dějí a že je nějakým způsobem takhle možno ty věci šířit i jiným způsobem. Samozřejmě i díky vám samotným. Další součástí tréninku toho programu Stabilizuj se jsou stabilizační dechové techniky při a po výkonu, tedy při a po výkonu, tedy techniky Oxygen Advantage, kdy první trénink je při a po aerobním cvičení, druhý je při a po anaerobním cvičení. To znamená, jsou tady všechny ty formativy práce s dechem u pohybu tak, aby vlastně jako člověk pochopil, co to je funkčnost dechu a pohybu. A prostě jednoduše, pokud někdo pořád má problém s tím, že neví, kde začít a že těch informací je moc, tak tady máte prostě možnost, jakým způsobem to v souvislosti udělat na úrovni těla, mysli i dechu tak, aby to prostě člověk uchopil v souvislostech a neublížil si hlavně a věděl, co dělat prostě step by step, krůček za krůčkem. Stabilizační techy, tedy dechu,
při techniky dechu při zátěži. Další jsou mini tréninky, které budou součástí toho, abyste řešili spřímenou posturu, kde u spřímené postury samozřejmě je velmi důležité chápání, jak funguje endokrinní soustava, naše hormony. Co všechno spřímená postura způsobuje hormonálně. Srovnání páteře, ukotvování ramen. Srovná krásně, usazuje jednotlivé části páteřní osy, učí, jak správně držet tělo ve stoje, tak, aby ani v této poloze nedocházelo k přetěžování některých částí zad a následně celého pohybového aparátu. Dále jsou tam techniky stabilizace mysli a dechu a workshopy s nimi spojené v souvislostech. Takže uvedení do souvislosti je základ, je to vlastně věc, kdy zase spousta lidí prostě řeší, jako pro boha, prostě proč jako furt jako mele, proč mi nedá techniku a prostě nejde do řídí, jo? Jo? To je vlastně věc, kdy člověk, který jako si myslí, že v těle, které jako funguje dysfunkčně, během toho celého dne se k sobě chová jak hovado a do toho vloží nějakou techniku, že se něco změní, tak se samozřejmě nic nezmění. Absolutně prostě jako není možné, aby jako se něco změnilo, prostě pokud se nezmění ten smysl toho dne jako celek. Proto jsou souvislosti vždycky neskutečně důležité a proto bez nich prostě není možné vůbec nic. Proto i součástí tady tohoto programu je uvedení do souvislostí a právě práce s myslí. Dále jsou tam obrovské bonusy. První, harmonizační dechové techniky pomáhají odbourávat stres, nervozitu, vnitřně tě sklidní a ustálí. Dneska budeme tady jednu provádět za chvíli, která bude pracovat s vaším tlakem. Dochází při nich vyrovnání aktivity a pasivity, srovnání sympatické a parasympatické větve našeho nervového systému. Dále dechová fúze OMA. Takže víte, už někteří, co mě znáte, že jsem vytvořil vlastně systém 6 dechových fúzí, které nějakým způsobem operativně řeší určité stavy těla. Znáte deltu, určitě si jste si v spoustě případech už udělali, jako jediná z těch 6 fúzí je dostupná v našich dýchancích, která uvádí do absolutního parasympatiku, vede vás vlastně do stavu absolutně hlubokého spánku, akorát, že jste v tom vědomě. Dále mám systém dechové fúze Universa, která vede do rozšířeného vědomí, extrahuje DMT z šišinky mozkové a uvádí vás prostě do stavu pure happiness, tedy čirého štěstí. Dechová fúze Aktiva, která spouští protizánětlivost a funguje prostě nádherným způsobem ve smyslu toho, když je člověk jako ve stavu nemoci. Dechová fúze OMA, která právě pracuje s obrovským vlastně vlivem na tlak kyslíku v krvi a ovlivňuje vlastně jeho stav, která právě byla zmíněna tady. A další, a abychom se dostali k tomu, co je tam dál, tak pro ženy cviky na posílení pánevního dna, pokud svaly pánevního dna nefungují dobře, správně dochází k bolesti zad, inkontinenci, bolesti při menstruaci, nespokojenosti při sexu a k degradaci orgánu pánevního dna, močového měchýře, pohlavních orgánů a konečníku. Díky tomu, že se zabýváme i ženským dýcháním, připravujeme spousty vlastně věcí ohledně ženského dýchání. Dělali jsme vlastně už workshop, který je taky v dispozici na mailu, na téma premenstruační syndrom a cykličnost. Připravujeme věci na menopauzu, připravujeme teďka v situaci aktuální i věci kolem porodu a věci vlastně dýchání u žen při těhotenství a tak dále. Takže jsou to věci, které prostě souvisí velmi s tou práci v souvislostech na pánevním dnu, na dechovém aparátu, na funkčnosti dýchání. A stejně tak je tam vlastně část pro muže, kdy vlastně je tam nácvik technik zpřímeného postoje, tedy chceš-li ucítit příval energie a zdravě funkčně dýchat, není to možné bez přímé postoje těla, což 90% mužů netuší, co vlastně je. Devastují si páteř i sebevědomí a končí bolestí hlavy, zad i kýčlí, což samozřejmě nemá ještě jako takovou informativní hodnotu jako to, že třeba si u tady tohoto ještě stimulujete obrovské množství testosteronu chlapi, obrovským způsobem ohodnocujete i s funkčním dýcháním stav svého sexuálního apetitu a schopností, protože když si vezmete, tak Viagra, to není nic jiného než koncentrované NO. Ha, jo, koncentrované NO, oxid dusnatý, který máte v paranasálních dutinách, které si nadělíte každým funkčním nádechem si 22 000 denně. Ha, a mám techniku i na sexuální prostě apetit ještě navíc dechu, takže to ještě si tady dáme jako takový bomboneček a uvidíme, kde na to prostě dojde řada. Jo, jsou to věci, které prostě jako jenom tomu člověku jako udělají, aha, ty bláho, to všechno prostě můžu. A samozřejmě v principu té členské sekce, kterou vlastně potom můžete navštívit v rámci toho programu, tak bude moje plná podpora. Takže v procesu toho učení se a vlastní transformace vznikají nejrůznější dotazy, situace, které můžete pokládat i vy. Rád ti samozřejmě, nebo vám na ně odpovím, protože prostě jednoduše se potřebujete třeba ujistit, nějakým způsobem si ty věci dát dohromady tak,
aby vám v nich bylo dobře, abyste se prostě cítili prostě v pohodě a aby ten člověk prostě nebyl jako nejistý v tom, co se vlastně s ním děje. To celým způsobem tedy potom řeší práce a praxe s gimbalem, tedy s tím gymnastickým míčem. Není tedy nutná, je to jediná pomůcka, kterou můžete, ale nemusíte v programu stabilizující se za 21 dní mít. Není to tedy o vzhledu, ale je to právě o tom vnitřním, hlubokém vhledu dovnitř a o tom nepřemýšlet, ale reálně něco dělat. A jak jsem řekl, dříve odpovědi přijdou sami a s nimi i nová kvalita stavu mysli, těla i dechu. Je velký rozdíl, jak jsme se bavili o toho vědomého pohybu, jen pro sebe něco dělat, anebo v té činnosti přímo být. Je to rozdíl prostě astronomický, je to obrovský, je to úplně jiná prostě práce se sebou samým. Pokud zpevním, stabilizuji, ukotvím své tělo i mysl do bodu, ve kterém se právě nacházím a pohlídám si správné dýchání, pak se začnou opravdu dít velké, velké věci. Jakou cestou se samozřejmě vydáte, je jako jen na vás. Víte moc dobře, že v našich skupinách je základní vlastně premisa, že nic nemusíš, jenom můžeš. Uvolnění toho, že nebudu na sebe prostě tlačit, že nebudu prostě jako říkat, že to musím, že jinak prostě jako se poseru, pokud to neudělám, tak tomu tělo nic dobrého nepřinesu. V momentě, kdy se uvolním a řeknu si jenom, že jenom můžu, tak i tady u tohoto momentu, protože jste spousta z vás o nás o to žádali, tak i tady jenom můžete. To není o tom, že musíte. Platí to tedy i zde. Na druhou stranu je třeba si uvědomit, že nestačí jen číst, tak jak tady teďka činíme, a pozorovat druhé, ale aby došlo k reálné změně, je potřeba vlastně v životě aplikovat. A to hned poté, když k tobě dorazí nějaká informace, která s tebou rezonuje. Změna samozřejmě, pokud se bavíme o přítomnosti, není možná zítra, za 10 dnů, za 20 dnů, pozítří nebo za 4 týdny, ale jenom v tom teď. Jo, ta přítomnost je jenom teď, jenom to vlastně neexistuje budoucnost, minulost. Je to jenom teď, pořád prostě za sebou, teď a teď. Nachystali jsme teda pro vás nejobsáhlejší a nejkomplexnější formu práce s sebou samými ve směru od příčin důsledku, tedy vlastnímu tělu, možnost se s námi vydat před prázdninami, vstřízné zdravé mysli, zdravému a funkčnímu tělu a dechu je samozřejmě jenom na vás. Když to tedy zhrnu, hodnota programu, 6x trénink, hluboký stabilizační systém, 3x speciální mini tréninky a tak dále, to, co tady vidíte vlastně pod sebou, je v hodnotě toho, když si vlastně napočítáme nějakou dobu 21 dní, nějaká suma. Stála prodejní cena na našem webu a víte to, že tam na našem webu to je a že je to tam pořád a právě spoustu z vás tady tuto cenu mělo prostě jako za věc, která vlastně je pro ně jako už velmi vysoká. A to byla vlastně 5000 nebo je 5100 korun. Vám, tedy nejen půstařům, ale vám vlastně tady všem, kteří vlastně se vyskytujete v našich skupinách, nabízíme tedy jedinečnou možnost s 25% zvýhodněním a to je 1275 korun down. Avšak jenom do té nedělní půlnoci. Do nedělní půlnoci proto, že samozřejmě nejsme schopni a nejsme s Peťkou vůbec prostě absolutně jako schopni vyřešit na delší dobu starost vlastně o ty administrativní vlastně věci kolem toho. Proto je to vždycky vlastně na nějakou dobu a ta doba je prostě do současné neděle, to znamená 4 dny od dnešního dne je čtvrtek a slevový kód vlastně pro získání té slevy je 25%. 25% té slevy z ceny, tedy je ten slevový kód bonus 25, když zadáte ten kód do objednávkového formuláře a to na odkaze zde 5pz.cz stabilizuj. Takže na tomto odkaze 5pz.cz stabilizuj, když vlastně zadáte ten slevový kód bonus 25, tak ta cena, která na tom webu je běžně 5100 korun, vám poskočí směrem dolů o 1275 korun. Jinak co se týče toho výrazu půstařům, tak to je vlastně i proto, že jsme nabídli možnost vlastně se účastnit toho programu i lidem s půstu v souvislostech z logiky věci, vzhledem k tomu, že to má úzkou souvislost a nabízíme to vlastně v dnešním dni i vám. Proto ta cena, kterou vlastně vy jste, nebo spousta z vás řešilo, že je vlastně špatně uchopitelná ve smyslu té výše, tak jsme ji prostě jednoduše ponížili na o 25% a v rámci bonus 25, když se zadá na té stránce 5pz.cz/stabilizuj, tak pak je možno získat vlastně ten program se slevou 1275 korun. A to je k tomuto, přátelé, zhruba vše, co jsem chtěl říct
vzhledem k tomu, že zbytek informací najdete na tom odkaze 5pz.cz/stabilizuj tady na tom, kde je obrovský report prostě informací, které vlastně jako tam najdete a v klidu si můžete pročíst, jestli to je i pro vás, jestli to s váma rezonuje, do jaké míry prostě jako se vás to týká nebo ne. A jestli prostě jako se vám vyplatí nějakým způsobem investovat částku, která za normální okolnosti je hodinu za konzultaci a tady to dostanete za 21 dní, 14 tréninků, 4 bonusy a 4 workshopy. Takže je to věc na zváženou a myslím si, že je to jako víc než fair nabídka v rámci toho, co program obsahuje a je na každém z vás, do jaké míry ho oslovil. Proto jsem říkal, že bude k dispozici pouze do nedělní půlnoci. Tak, v případě, že budete mít jakékoliv dotazy, tak se nemusíte bát, že bychom tady prostě něco neřekli nebo nějakým způsobem se nevyjádřili k tomu, jak se rozvíjet jako, nebo jakým způsobem se ještě doptávat na ty informace k tomu programu. Dám i do skupiny možnost pokládat dotazy a do té neděle tam můžete prostě jednoduše pokládat a ten zvýhodněný vstup si samozřejmě nějakým způsobem pořídit v případě, že projevíte zájem. No a v této chvíli máme tedy čas na dárek. A to praxi, kterou vlastně jsem zmiňoval a která je velmi takovou jako nedílnou součástí prostě těch dýchánků. A díky tomu, že budeme končit dýchánky v příštím týdnu, příští týden bude poslední dýchánek na zajímavé téma. Jana se ptá ještě dotaz, a kdy program Stabilizuj začne. Jani, díky tomu, že vlastně program Stabilizuj je v členské sekci, tak vlastně po zakoupení si ho můžeš spustit, kdy chceš. Můžeš začít, kdy chceš, zůstane ti natrvalo, nejsi ničím omezena, nepotřebuješ žádný Facebook, máš tam možnost vlastně pod každý trénink video se ptát, já tam budu vlastně dávat podporu tak, jak je tam psáno a můžeš si ho začít a vlastně dělat si ho dle vlastních možností a dispozic časových. A tady na tom odkaze ještě jednou, to jenom zopakuju, ať to nemusím opakovat, na odkaze 5pz.cz/stabilizuj, máte všechny informace k tomu, všechny. Jsou tam i otázky, bezpečnostní údaje, pro koho je to vhodné, pro koho ne, jakým způsobem si tam poradit. Dejte si kafe, dejte si čaj, dejte si vodu, dejte si klid, v klidu si to přečtěte, jestli se vás to týká. A v případě, že chcete, tak tu slevu 25%, prostě jednoduše, kterou reagujeme na ten zájem asi 150 lidí prostě to psalo, už toho bylo prostě moc, tak jsme si řekli, že to prostě vyhodíme, přestože v dýchancích normálně svoje programy vůbec, a víte to moc dobře, jako nenabízíme, ale už se to nedalo udržet a prostě pro mě bylo jednodušší to předestřít takto, aby prostě ten člověk nemusel prostě odpovídat, nebo aby nemusel odpovídat prostě jako individuálně na stovky mailů a nějakým způsobem to vyřešit tímto způsobem. Přijde mi to prostě jednodušší. Takže na tom odkaze najdete vše a v objednávkovém formuláři, pokud tam zadáte bonus 25, tak se vám ta cena poníží o 25%, a to do neděle, do nedělní půlnoci. Jo? Takže to jenom k tomu. Patio Zuziak, prosím, jaká bude cena v eurách? Je tam jednoduché, když si v objednávkovém tom formuláři vlastně přeťuknete z koruny na eura, tak vám to automaticky tam přepočte na eura. Jo? Zadáte si Slovensko a je to vlastně potom přímo v eurech. Tak, takže toto. Tak, jdeme na dechovou techniku, jdeme na praxi. Je důležité vlastně, že jsou ty možnosti různé, že jsou ty možnosti práce s dechem, tělem a myslí na každém a není nutné vlastně se ničím vlastně řídit, že to je správné a něco je špatné, ale je nutno prostě pozorovat a zkoušet. Dávat si vlastně jako opravdu jako ty jednotlivosti do souvislostí a darem se obdarovala. Teď se obdarujeme my. Takže ten dárek bude v smyslu dechové techniky, která přivodí nebo uvozuje stav vlastně toho organismu do změny vnitřního tlaku. A to vysvětlím, jak to vlastně funguje. A to takto. Jestliže já použiju dech jako nástroj, kde pochopím, že aktivita
je zařízena nádechem. Tedy i stres. Předýchávání způsobuje prostě jednoduše stresovou situaci v těle a stimuluje prostě i tlak. Jestliže prostě hyperventiluju dlouho, přetlakovávám se, nedistribuju kyslík a samozřejmě prostě jsem ve vysoké dysfunkci. Z logiky věci tedy, když použijeme teďka tu dechovou techniku, já potřebuju, abych v tom těle uvolnil ten prostor a dal možnost výdechu. Jestliže potřebuji harmonizovat, stabilizovat prostě jednoduše dech, v principu vnitřního tlaku, tak musím si uvědomit, že je důležité pracovat s výdechovou částí. Výdechová část nemůže být v žádném případě stresová. Takže, že bych udělal jako a vydýchl se prostě úplně, jo? Musí být prostě v uvolnění. Proto součástí této techniky, kterou budeme dneska dělat, bude výdech ve formativu takzvaného ocean breath. Ocean breath je dech moře. Je to vlastně to, co tělo dělá, když vy jste v obrovském stresu a v tom stresu si potřebujete uvolnit vlastně, že? Snížit to pnutí, snížit ten tlak, ten přetlak vnitřní. A co udělá tělo? Tělo udělá... Uvolní to. Maria Vilarová se ptá, Rasti, a kde se píše bonus 25, aby byla zlava 1250 korun? Díky. Píše se to do objednávkového formulára. Takže v objednávkovém formuláři toho programu na tom odkaze 5pz.cz/stabilizuj, dole vlastně máte, chci se účastnit programu, když to zadáte, máte na objednávkový formulář a u té ceny je tam uplatní slevový kupon nebo kód, nebo nějak tak to tam je napsáno. A tam vlastně dáte to bonus 25, napíšete a ona se vám sníží ta cena, jo, o těch 25%, takže tam. Já už teďka prostě, pokud možno, prostě ještě jednou naposledy opravdu, jako ať už jdeme k té technice, na tomto odkaze si v klidu, prosím vás, všechno potom najdete, máte čas to neděle, v klidu. My vám to ještě tak pošleme ještě mailem, já poprosím Peťku, protože chápu, že je to prostě hodně informací, ať vám to pošle prostě mailem a najdete to v mailíku. Jo, takže ona to když tak ještě dá dohromady a nějakým způsobem vám to pošle. Taky jako máme určité možnosti jenom, jak to vlastně zpracovávat a snažíme se to opravdu zjednodušit jak nám, tak vám, tak věřím, že prostě jako když se to dostane ta informace mailem, takže už se tady k tomu nebudeme muset vracet a vyjadřovat. Jo, a uděláme to jednodušeji. Tak, jdeme teda k té dechové technice. Nádech a výdech je vlastně věc. Nádech je aktivita, výdech je tedy relaxace. Jestliže se teda prostě podvědomě to tělo, když je ve stresu, uvolňuje tím, že udělá. Tak v ten moment pochopím, že to tělo jedná podvědomě a žádá si snížení tlaku. Místo sympatické části centrální nervového systému, tedy té aktivní, přejde do parasympatické, uklidní se a sníží přetlak. Potom automaticky sníží i objem dýchání. Dýchání se stane vlastně jemným, nízkoobjemovým a nízkorychlostním a automaticky se obnoví distribuce kyslíku. Proto je důležité si uvědomovat, že pokud tuto činnost budu provozovat v nějakém nástroji, který podpoří vlastně to snižování té tlakové náročnosti, bude uvádět to tělo té stability do té homeostáze a krásným způsobem vlastně propojím ten dech tak, abych si ho pořád všímal, aby mi ty myšlenky prostě neutekly od něho, což teďka uděláme. A uděláme to tak, aby pořád ten nádech, přestože ho budu měnit, tak budu pořád v pozornosti na ten dech a on bude pořád dělat to dobro ve smyslu toho uvolňování, co má. Já vám to nejprve předvedu, vy si to potom vyzkoušíte, pak se vás zeptám, jestli je to uchopitelné, jestli máte někdo nějaké dotazy a v momentě, když dotazy mít nebudete, přejdeme přímo do aplikace a uděláme tu dechovou techniku. Dechovou techniku budeme dělat 4 minuty a ty 4 minuty opravdu je důležité, aby ta dechová technika byla ve smyslu toho uvolňování, toho uvolnění reálného prováděna, aby si toho ty chemoreceptory prostě v mozku všimly. Ideálně je opravdu jako třeba dělat jakékoliv dechové činnosti třeba 10 minut. Jo. Je to vlastně čas, který je prostě značka ideál, aby si chemosensitivita mozku všimla. Barorecepce vlastně v aortě a v karotidových tepnách vlastně zaregistrovala odlišný tlak kyslíku a obnovenou distribuci.
a vlastně v tento moment jako se tam udělou ty zázraky, ten tlak vlastně se harmonizuje, krásným způsobem si dosedá vlastně tam, kam má, člověk se sklidňuje, automaticky odchází od paniky, od deprese, od stresu, od vnitřního pnutí, od přetlaku, prostě od nezvládání vlastně jako mentálního stavu a jde do toho vnitřního klidu, k tomu moudrému tělu. Dechová technika je takto. Výdechová část bude jedna, takzvaný stažený hrtanový výdech, to je ten ocean breath. To je to, jak to tělo vlastně, když se chce uvolnit od stresu, tak udělá, jo, uvolní se. Když bych to dělal a neměnil nic, tak by si samozřejmě to tělo velmi rychle zvyklo a v té rutině by začalo prostě jako uvažovat nad nějakýma kravinama a ta mysl by to zase posunal do toho nevědomého prostoru, místo toho vědomého činění. Proto je velmi důležité do toho vložit druhý segment, aby se to changeovalo a dávalo to tomu tlaku smysl. Jak to udělám? Abych zachoval hodnotu výdechu a opravdu je důležité, aby ten výdech byl uvolněný, tak budu měnit výdech nosem a výdech ústy. Je to velmi důležité v provedení, protože pokud to udělám náročně, pokud to udělám prostě v přetlaku na sebe, tak samozřejmě není možné nijak se prostě dlouhodobě jako dostat do uvolnění toho tlaku. Proto všechny ty vlastně aktivity, které budu dělat, budou volné. Nádech bude opravdu velmi jemný. To znamená, ano, on bude delší, ale nebude, jo, nebude to žádný prostě nářez. Bude to, a druhý nádech. To samé, ale udělám nosem. Nosem. Takže jeden nádech bude úst, tedy jeden nádech a potom výdech bude ústy. A druhý bude potom nosem. Ocean breath bude obojí. Takže budu jednou vydýchávat nosem. A ten hrtanový výdech, teď to přeháním záměrně, půjde přes nos. A druhá formativa bude přes ústa. Nádech nesmí přestřelit délku výdechu. V případě, že se tak stane, do žádného prostě prostoru toho, té stability, toho tlaku nejdete. Půjdete zase do výkonu, půjdete zase do aktivity. Takže je důležité to provedení. Já to teďka předvedu ve 4 opakováních za sebou, pak se vás zeptám, jestli je to jasné. A v případě, že ano, tak vás uvedu vlastně do té techniky a pojedeme spolu. Vy si potom zavřete oči a budete to dělat směrem dovnitř. Uvidíte sami, co se tam bude dít. Jsou to vlastně věci, které jsou úžasné, které vlastně dávají možnost opravdu jako tomu tělu uklidnit ten vnitřní stav neuvěřitelným způsobem v naprosté jednoduchosti provedení, když dám pozornost něčemu tak triviálnímu, že jako je vlastní dech. Takže předvedu. A uvolním. Nosem. A zase nádech. A ústy. Nádech. Nosem. Nádech. Ústy. Nádech, nosem. Toto už teďka prostě jenom, i když o toho mluvím, tak to prostě jako krásným způsobem to tělo ovlivňuje. Takže v této chvíli já nebudu u každého toho nádechu a výdechu říkat nosem a ústy. Je to prostě střídání nádech, výdech, hrtanový, nosem. Nádech, výdech, hrtanový, ústy. A takto se to střídá a po dobu 4 minut to teďka prostě uděláme a uvidíte sami, jakým způsobem to bude fungovat. Jestli to akorát nastavím stopky na mobilu, ať vás tam časově nešidím a ať to opravdu zvládneme krásně si to spolu naladit. Tak, máme připraveno, usaďte se v klidu. Techniku je dobré řešit v sedě,
Takže neležte u ní a opravdu si ji nadělte v sedě, tak ať vlastně jste v klidu, ať máte osu, hlava, ramena a bedra v jedné ose, ať ta postura prostě, ať ten vzduch jde nos z nosu do té hrtanové trubice krásně až do bránice způsobem, který mu nic nebude bránit, jo? Bude uvolněný. Do tohoto prostoru, pokud nemáte žádné otázky, jakožto, že žádné nevidím, tak můžeme tedy v klidu vejít. Takže pokud jsme připraveni, začínáme. Nádech. Výdech ústy. Nádech. Nos. Nádech. Ústa. Nádech. Nos. Zavřete oči. Nádech. Ústa. Nádech. Nos. Nádech. Ústa. Nádech. Nos. Nádech. Ústa. Nádech. Nos. Nádech. Ústa. Nádech. Nos. Nádech. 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 Nádech.
Nádech. Nádech. Nádech. Poslední nádech. Nechávám zavřené oči a v klidu dodýchávám tichým dýcháním nosem. Stále mám zavřené oči. Jemně dýchám nosem. A v klidu se vrátím zpátky. Pokud člověk na sebe tlačí, pokud člověk pořád něco chce, jako třeba teďka, když jako někdo tady píše halo, otázka, v momentě, kdy už děláme dechovou techniku, tak je logické, že na ní nemůžu odpovědět. A počká si, protože zůstane to v záznamu, tak je potom dobré si to potom třeba znovu dát. A pochopit, že prostě samotné techniky sami k ničemu nepomůžou, pokud člověk není na to připraven uvnitř, na tu stabilitu, na tu homeostázi, na tu rovnováhu, hodnotí, má permanentní potřebu znehodnocovat nějaké prostředí nebo práci nebo aplikaci vlastního těla nebo práci nebo aplikaci někoho druhého. To je vlastně jenom zrcadlo. Jo? Pokud mám potřebu devastovat prostředí někoho druhého a říkat, že jeho prostě věci jsou na hovno, tak samozřejmě je to jenom odraz toho, že prostě v sobě to mám na hovno. Že to je prostě věc, kterou já jenom potřebuju pořád jako stříkat do toho prostoru, protože to nemám ještě zvládnuté vevnitř. A právě proto vlastně nikdy by si člověk jako neměl připouštět do svého organismu, do svého těla spoustu toho nepořádku zvnějšku a už vůbec ne vlastně toho nepořádku zevnitř sebe sama. Že vlastně ta mysl, která tam vlastně hraje tu game, není jako, ona není zlá nebo dobrá. To je prostě mysl. A já ji buď prostě jako jsem schopen ovlivnit, nějakým způsobem s ní pracovat, mentálně ji podpořit, tak jsme se bavili třeba prostě jako v rámci součástí těch technik, které tady byly zmíněny, a potom nechat vlastně spolupracovat to tělo ve smyslu dechu a ve smyslu kvality vlastně té stabilní, té core, té jádrové části těla a v principu spolupráce třeba těch fascií a funkčnosti dechu vlastně ze sebe dělat vlastně odlišnou formu nástroje. A nebo pořád budu nastavovat tu mysl do režimu, je to na hovno, mě se to netýká, to jsou vlastně věci, které nejsou pro mě a zase jako nějaká prostě jako vychytávka vola, která prostě jako určitě nebude fungovat a podobné prostě nesmysly, které vlastně zabraňují tomu tělu v rozvoji. Takže to je právě ten důvod, proč ty věci tady máme vlastně téměř všechny venku, kromě invazivních technik, jako jsou třeba práce s hlubokým stabilizačním systémem, prostě protože ten je třeba, aby byl vedený v bezpečí a proto je vlastně součástí stejně jako určité dechové techniky, které v invazivitě mohou ohrozit a nevedeně by mohly způsobit problém, tak ty jsou součástí těch programů, tak jenom na vysvětlenou, proč ne úplně všechny hluboké a invazivní věci prostě jsou venku k dispozici, protože samozřejmě
samozřejmě řešíme bezpečnost vlastně toho, aby vlastně se ti lidi nic neudělali a nedělali to jako způsobem, který k ničemu neslouží. Takže můžete teďka klidně napsat po té chvilce, co cítíte po té technice, jestli prostě jako jste nějakým způsobem mohli zavnímat nějaké pocity uvnitř, tedy jinými slovy, co jste pozorovali během té chvilky. Jo? Já vám potom doporučuji třeba fakt si udělat na těch 10 minut. Je to úžasná záležitost. Je to prostě nádherná věc, která je zase jednoduchá. Je to vlastně trivialita, která dělá divy. Jo? Jsou to vlastně jako momenty, kdy jako takové zdánlivé jako věci, které prostě jako ten člověk nedává pozornost, tak jak jsem zmiňoval toho programu Stabilizuj postura, tak jak jsem zmiňoval prostě práci vlastně jako s fasciemi, tak jak jsem zmiňoval prostě anaerobní a aerobní zónu, práce s pohybem ve smyslu dechu. To jsou vlastně funkcionality vlastně takové míry, že vlastně člověku nedochází mu prostě, jak obrovské a úžasné vlastně jako to ústrojí prostě, které jako lidské tělo je, může sloužit ve všech ohledech a pořád má potřebu hledat změšku dál a dál a do nekonečna, furt, jo, prostě jak střela. Takže tady už popisujete maximální sklidnění, úžasné, děkuji, pomalu, příjemný útlum, klid, naprosto bez myšlenek, příjemné sklidnění. A to je vlastně vnitřní klid, je vlastně homeostáze. Vnitřní klid je stabilita. Pokud chci pracovat na úrovni i těla, pak ještě jednou na tom odkaze 5pz.cz/stabilizuj najdete vlastně všechny prostě možnosti toho, jak tam pracovat i s hlubokým stabilizačním systémem, fasciální či technikami Oxygen Advantage, invazivnějšího typu a samozřejmě v souvislosti v práce na mentálním tréninku, práce s myslí. Nedá se prostě všechno udělat formou nevedenou nebo formou prostě dýchankovou, protože sami nám říkáte a píšete, že těch informací je prostě moc a že prostě jako to nezvládáte, že to nestíháte každý týden a že byste byli rádi, prostě kdybyste měli víc času na to, tak to prostě můžete vyřešit tak, že ten čas prostě teďka vám dáme, dýchanky prostě se zastaví, můžete aplikovat, ať už v rámci programu Stabilizuj nebo prostě bez něj. Můžete si nadělit před těma prázdninama prostě krásné, stabilní, velmi pevné prostě tělo v souvislostech funkcionality dechu, funkčnosti vlastně distribuce kyslíku, práce s fasciema, odstranění vlastně bolestí, které prostě jako člověk má i po ránu nebo během dne, ze sedavé práce, kdekoliv. Prostě jednoduše můžete si udělat ten život jednodušší za, a myslím si, že podmínek, které jsou prostě výjimečné. A to jako říkám s plnou vážností toho, že opravdu se dostáváme do situace, kdy aniž bych to jako chtěl hodnotit, tak jako 21-denní program získat jako za něco takového, v čem se dneska, o čem jsme se dneska bavili, 120% slevou, když tam zadáte ten bonus 25, tak je věc, kterou vlastně od nás už pravděpodobně další dobu nikdo neuvidí, protože vlastně cítím prostě, jako, že ty věci mají prostě své opodstatní, mají svou hodnotu a ta hodnota toho tréninku, těch 12 000, která tam je, tak prostě je opravdu jako reálná hodnota prostě toho tréninku, ta hodnota. Jo, to, že to prostě máme za zvýhodněnou, tak jsou 5 100 korun, je jedna věc a to, že teďka se to dostává ještě o 25% down, je prostě opravdu vstřícná velmi normální reakce vlastně na to, že spoustu lidí nám psalo, že by bylo rádo, kdyby jim to bylo umožněno ještě za jiných podmínek, takže tak činíme. Vycházíme prostě s Peťkou vstříc. Ještě navíc, jak jsem říkal, tréninky tam bude mít i Peťka, takže se dočkáte, že jezevec vyleze z toho z jeskyně a prostě krásným způsobem vám tam nadělí nejenom pánevní dno, ale i spousty prostě jiných věcí a dechová fuze OMA a další vlastně formativy, které jsou součástí, jsou prostě krásnou možností. A já bych vás i pozval rád na zítřejší setkání, kterou budu mít s Gabrielou Filipy. Pozvala mě na rozhovor zítra v 8 a příští týden v úterý 22.6. budeme vlastně ve Friedlandu nad Ostravicí. A Gabriela Filipy tam bude mít s Mariem Kupcem představení Anastázie a já jsem tam pozvaný jako jejich host, kde budeme vlastně mít sezení, takže na mojem profilu osobním na Facebooku najdete vlastně pozvánku na toto představení Anastázie, úžasné představení a zítra na profilu Gabriely Filipy můžete vlastně sledovat i náš rozhovor v 8 hodin a na mém profilu vlastně se to tam můžete dočíst a v úterý příští týden 22.6. je možné vlastně přijít, takže to bylo doporučuji vidět se face to face, budete se moc zeptat, na co budete chtít. Je to zase jiná energie, jiná možnost vlastně jako vnímání, takže i tam jste zváni, nějaké místa tam ještě jsou. Takže no stress. Tak, máte tady spoustu dalších, velmi příjemná relaxace, uvolnění, pohoda,
zajímavý pocit v břiše. Děkuji a povinně do škol. Alenko, do škol to půjde. Jo? Pracujeme na tom, jsme ale jenom dva. A všechno to má prostě svůj čas a energii. Vnímáme, že i ta kniha, která vlastně teďka bude vznikat, prostě jako musí vznikat v volnosti a ne v tlaku, prostě postupně v aplikaci a v praxi, v opravdu praxi, což je základ. A právě i ten program Stabilizuj je kompletně celý v praxi. A není tam vlastně nic teoretického, je tam vlastně jako plná aplikace toho, aby ten člověk se reálně změnil díky sobě sama. A v těch školách vlastně půjde o práci s dechem, půjde o práci vlastně s dětmi, a kdy máme i dýchánek, že jo, na vývoji vlastně jako dechových dysfunkcí a funkcí u dětí. Je k dispozici taky zdarma, včetně technik dechových pro děti a her. Takže jsou to vlastně věci, kdy je možné se díky tomu rozvíjet, je možné se díky tomu posouvat, je možné si to nadělovat. Já jsem se tak jako teďka krásně jako sklidnil a uvnitř díky té technice jsem si jako teďka uvědomil, že mluvím vlastně jako daleko potišeji, jo, než předtím. Takže to je prostě to jenom jako vidíte, jakým způsobem to vlastně jako potom funguje, když se tomu dá ta energie a když se na sebe netlačí. Pokud třeba Frezie tady píše, nezvládnu délku nádechu a výdechu, mám kratší než vy, tak samozřejmě je to o tom přizpůsobit se tomu nastavení těla. Jo? Není to o tom vlastně na sebe tlačit, ale prostě opravdu si jenom umožňovat ten proces vlastně toho klidového režimu a stavu vlastně toho těla, tak aby bylo dobře. Takže ještě jednou zopakuju na závěr, protože se tady zase dva lidi ptají, bonus 25, prosím vás, jo, bonus 25 je to, co tam je třeba napsat, abyste vlastně dostali těch 25% down, tedy měli to levnější o 1275 korun, to nějak vychází tedy 25%, takže je to celkem krásná suma prostě směrem dolů a navíc vám to zůstává natrvalo, jo. Takže nic se vám nevypne, nic se prostě jako ani na Facebooku nemusíte být, říkám, je to prostě v členské sekci, takže nemusíte mít vůbec žádnou obavu. Mluvíš teď pomalej, ano. Jo, tak aspoň je třeba vidět, jak je to prospěšné i pro mě. A já bych samozřejmě byl rád, protože v září je spoustu věcí prostě jako naplánovaných, jako už dopředu prostě spoustě lidem jsme museli prostě s úctou a s respektem prostě jenom poděkovat, že už není možné prostě to zvládat. Takže v září se těšte na Rusavy, k Mariovi Kupcovi, prostě jako do Krušných hor, kde budeme prostě v 60 lidech. Můžete se těšit prostě na spousty věcí, které chystáme, Oxygen Advantage instruktorství, bude se chystat v příštím roce nakonec instruktorství 5PZ, takže ti, co máte zájem, tak nějakým způsobem jako to už taky budeme prostě připravovat, ale bude to jinak, jo? Tak já jsem říkal, že prostě do toho nepůjdu nikdy jako v systému nějakého systému a stromu, nepůjdu, jo? Nepůjdu, vymyslel jsem to úplně jinak. Myslel jsem to o volné energii a instruktorství 5PZ se bude konat, ale bude to úplně jiné. Bude to prostě naprosto odlišná práce, nebude žádný strom, nebude, že jako Václavek je někde v nějaké středu a bude prostě říkat, jak to máte dělat, ale budou to prostě, bude to jedna plocha, všichni budou na jedné úrovni, nebude tam žádná hierarchie, nic takového. A jako věřím, že to udělá prostě v příštím roce prostě obrovskou radost. Jo? Takže jsou to prostě jako momenty, kdy i v odvětvích sportu, i ve firmách prostě, jo, nás najímají prostě firmy, které jako krásným způsobem, se kterými my třeba rezonujeme a už to chápou, že prostě ten stres a funkčnost dechu prostě vchází i do toho finančního světa. A proto jsem říkal, že ta finanční stabilita, kterou jsem zmiňoval na začátku, že vztahová stabilita vychází a musí prostě vycházet z té vnitřní stability. A proto pokud člověk nepracuje na té vnitřní stabilitě, tak samozřejmě dlouhodobě se jako nic moc dobrého ani v tom vnějším prostoru stát nemůže. Takže je to jenom možnost, není to nutnost. A je prostě fajn, když je člověku prostě uvnitř ve vlastním těle, mysli i dechu fajně. Je to prostě jako jednoduché, nemusí prostě jako hledat pořád něco zvnějšku, nemusí si prostě jako pořád na něco vymlouvat, že nemá prostě prostor nebo něco, nebo já nevím co. A může prostě i hned začít aplikovat tak, jak uzná sám za vhodné. Takže já vám děkuju ještě jednou za váš dnešní čas. Loučím se z předposledních dýchánků, kdy poslední dýchánky příští týden budou na téma jsem nebo nejsem svá mysl. A půjdeme do hloubky, kde si zvědomíme jenom pár věcí ohledně toho, jak je možné si dát tu pauzu funkčně a ten mentální nástroj té vlastní mysli využívat to trošku jinak, než je obecně známo. A propojíme se to zase do takových jako souvislostí, kdy
těch pět pilířů zdraví je opravdu holistický přístup k sobě v jednoduchosti. Ale s každým tím vlastně jednotlivým aktem, ať už těla, nebo dechu, nebo mysli, nebo příjmu, nebo toho fyzického zdraví, nebo vztahu s přírodou, že jo, prostě s tím chladem, tak prostě když si to člověk nadělí jemně, v úctě a v respektu prostě jako k sobě, nejenom žena, ale i muž, žena prostě jako je jemná od přírody a měla by tak být, že jo, a měla by se k sobě tak chovat a ne prostě mužské energie pořád v aktivitě do sebe buší. Chlap by zase na druhou stranu měl mít možnost se k sobě chovat prostě jako být zranitelný a ne být pořád ten jako bývoj geroj, který všechno to ubije a potom je energeticky úplně down a samozřejmě šíří kolem sebe jenom deficit, agresi a strach prostě jako ze zklamání sebe sama. Takže to jsou vlastně momenty, kdy pro všechny je to určeno. A třeba teďka prostě bylo úžasné v Pustech souvislosti, kdy tam byli, já nevím, byl tam manažer, byl tam MMA prostě trenér, byl tam řidič autobusu prostě, byly tam maminky na mateřské dovolené, to jsou prostě, je to pro všechny. To není o tom, že někdo může a někdo nemůže, je to prostě o tom, kdo si to umožní, že může a už nemusí, jenom může. Takže nezapomeňte, že dělat radost, dělejte radost sami sobě. Mějte krásný den, děkuji i vám. Zítra ještě vám tam dám do skupin možnosti vlastně práce na té knize, jak jsem říkal vlastně, že bych byl rád, kdyby se to účastnili prostě ne nějaký Václavek, ale že je to prostě o nějaké komunitní formě prostě jako šíření dobrých jako věcí ve smyslu dechu, kvality, o funkčnosti, práce se sebou v souvislosti mysli a těla a že se na té knize nějakým způsobem můžeme spolu podílet na jejím vzniku, takže zítra tam do skupiny vlastně uvedu i nějaké informace vlastně k tomu vám a budu rád za vaši zpětnou vazbu, za nějaké vlastně formy té aplikace z vaší strany, vaše nápady, vaše vlastně náhledy na to. A stejně tak, jak na YouTube kanál Rostislav Václavek, když dáte odebírat, tak o nic nepřijdete, tak ve facebookových skupinách pět pilířů zdraví a zdravé dýchání nosem, butejku Oxygen Advantage, se samozřejmě potom dějou ty komunitní věci uvnitř, protože není možné někde v tom veřejném prostoru to jako dávat než v té skupině, takže tam prostě jako se spoustu věcí potom děje. A nebo to posíláme, jak jsme třeba tu cestu toho funkčního dechu posílali teďka mailem, takže je to tou mailovou korespondenci, kde vám, jak jsem slíbil, dojde i ten e-mail o tom programu Stabilizuj, aby vlastně jako spoustu lidí potom nebylo nebo zbytečně nás jako nebombardovalo e-maily, co mají udělat, kde mají udělat, tak vám to tam teďka pošle v souvislostech, jo? Takže mějte krásný den, dělejte si radost sobě samým a až z toho přebytku, až budete v energii prostě jako nasycení, tak potom dávejte těm druhým a šířte funkční a dobré věci ve smyslu svého vlastního mentálního, duševního a následně i fyzického zdraví od příčiny k důsledku v principu stability a vnitřní homeostáze, takzvané rovnováhy, tak, jak je tomu v přírodě. Děkuji ještě jednou a mějte krásný večer.